S panem Konečným mě seznámila moje mamka, a to na jedné akci, kde jsem ho nutila pít. Bohužel jsem nevěděla, že je to téměř abstinent, a od té doby ho nenutím pít a od té doby ho pouze využívám jako svého realitního makléře. Musím říct, že jsem asi nikdy nepotkala zodpovědnějšího člověka, který za vás v podstatě zařídí naprosto všechno. Od plných mocí, přes rezervační smlouvy a přes cokoliv si vůbec dokážete představit, co se týká realitního světa. Takže pana Konečného můžu všema 10, možná i 20 prstama na nohách a na rukách doporučit.